Tak vykročili jsme dobře, první utkání jsme zvládli, ale viděli jste sami, že to nebylo nic jednoduchého. Chceme to doma potvrdit, chceme vyhrát a já pevně věřím, že přijdou diváci a že se nám to utkání povede. Už to z Irska v podstatě hraje to, co jsme předpokládali. Bylo to pro nás to první utkání velice těžký. Pevně věřím, že to zvládneme ještě líp než to první utkání. Souhlasím asi s trenérem, jak říkal, že jsme teprve v poločase a že utkání v Irsku bylo náročné. Každopádně hrajeme doma, doufáme, že nás fanoušci přijdou podpořit a musíme se soustředit na náš výkon, aby jsme to utkání zvládli a postoupili. První utkání nám ukázalo, že samozřejmě klasický ostrovní fotbal, dlouhý nákopy, a to nebyla zrovna věc, s kterou jsme s nima chtěli soupeřit, takže zase nám to ukázalo, že když dáme balon na zem a hrajeme svoji hru, takže máme šance, možnosti a to musíme praktikovat i zítra, aby ten zápas dopadl dobře v náš prospěch. Tě nám to ukázalo, jakým stylem oni hrajou, že hrajou na vysokého útočníka, takže s tím si musíme poradit líp, než se nám dařilo v tom začátku toho utkání a určitě začátky a konce obou dvou poločasů, protože zejména ten gól ke konci byl takový lacinej, takže těmhletěm věcem se vyvarovat a udržet tu koncentraci prostě po těch 90 minutou utkání. Já si myslím, že klid je jenom jakoby takovej, že máme za sebou první utkání, že ta sezona už začala, každopádně nechceme nějak kalkulovat a chceme hrát na vítězství. Abych neřekl, že nervozitou, já bych řekl, že tam bylo veliké očekávání, jak vstoupíme do sezony, ale to očekávání je dneska nebo zítra, protože my jsme udělali první krok a ještě musíme udělat druhý. Nicméně jsme měli krátkou dobu na to, aby jsme se připravili a hráči to zvládli slušně, protože jsme vyhráli, ale zase jsme dostali dvě laciné branky, jak tady říkal Pavel, a měli bychom se toho vyvarovat. To utkání, my jsme měli dobrý začátek v tom prvním utkání, ale pak převzal soupeř iniciativu a měli jsme s ním docela problémy, takže určitě to není formalita, my chceme vyhrát doma a chceme taky body do koeficientu a samozřejmě důležitější je pro nás postoupit, ale i tohle to hraje svoji roli.